Přesně za 5:12 dnes odstartoval stejnojmenný diskuzní pořad Televize Nova. Šéfka poslaneckého klubu hnutí ANO Alena Schillerová v něm vyzvala předsedkyni sněmovny Markétu Pekarovou Adamovou, aby nedopustila změny jednacího řádu ve prospěch vládní koalice. Pekarová přiznala, že uvažuje například o úpravě délky schvalování programu schůze. Podle předsedkyně poslanecké sněmovny Markéty Pekarové Adamové jsou obstrukce ve sněmovně nebývalé a opozice tím je nahrazuje obsahovou vyprázdněnost. To si myslím, že je docela drahý špás, protože jednací den sněmovny stojí 4 miliony korun. Aby koalice zamezila nekonečným obstrukcím, má prý připraveno například usnesení o úpravě délky vystoupení poslanců při jednání o programu schůze. Já mám strach domyslet, co je v tom jaderném kufříku. Já si myslím, že tam, že paní předsedkyně velmi jenom opatrně řekla jedno z mála těch opatření. Já si myslím, že je tam toho mnoho více. A já doufám, že koalice nepřistoupí k ničemu takovému. Protože máte nějaký nápad, co si myslíte, že by tam mohlo být? Myslím si, že nápadů mám spoustu. Myslím si, že by tam mohlo být velmi striktní omezení přednostních práv. Téma násilí na dětech řešili v druhé části pořadu poslanec Patrik Nacher a Zdeňka Šíp-Staňková, zastánkyně liberální výchovy a autorka blogu Děti jsou taky lidi. Ta tvrdí, že tresty nepatří do kultivovaných vztahů s dětmi, ale v debatě přiznala, že i ona svého syna občas plácla. Já mám děti 21, 15 a 4 a u toho nejstaršího určitě jsme taky občas použili nějaké jako plácnutí. Je to cesta o tom například zvýšit tresty za týrání dětí, za sexualizované násilí. Tady ty tresty třeba za znásilnění jsou nižší, než když doma si pěstujete 3 rostlinky konopí pro léčebné účely. To prostě je nepřijatelné. Takže zvýšit tresty, potom je to podpora OSPODů. Je to podpora orgánů činných v trestním řízení. Já si myslím, že tam je ta cesta. Do závěrečné části pořadu věnované výjimečným lidem přijal pozvání i přes zdravotní komplikace Vladimír Mišík. Ten je čerstvým držitelem státní medaile za zásluhy. Co pro vás to samotné vyznamenání znamená? Pro mě samotné? Mm. No, že budu mít možnost si třeba připnout tu medaili, když půjdu, já nevím, večer do hospody nebo tak. Je to velká věc pro vás? Velká věc to je, protože takové státní vyznamenání za zásluhy, dejme tomu už ve sféře kultury, tak to nemůžu jaksi přejít jenom takovým jako úsměvem, jo, ne, já si toho vážím. Už v roce 2013 ho chtěl ocenit tehdejší prezident Miloš Zeman, Mišík ale odmítl. Kristýna Bezděková, Televize Nova.